a bude odvržena do věčných muk, kde oheň nehasne a kde bude plakat a skřípat zuby. To je realita, to je fakt. To je jenom otázka času, než se to stane. Buď to Madonna zemře, anebo bude konec světa. Bůh to tady zruší, protože mimo nic nedáváte, jediný, co děláte, je akorát, že ho zarmucujete. Bůh to tady, jenom tohleto všechno, proč to Bůh toleruje, je proto, protože ještě jsou tady lidé, kteří se obrací k jeho synu Ježíši Kristu, který činí doopravdy pokání a kteří se stanou dítětem Božím, synem nebo dcerou, jako jsme tady my, synové Boží. To je jediný důvod, proč ještě Bůh tady tohleto všechno nechává. Jinak pro vaši informaci, Bůh třeba ve starém zákoně uctívání ojízdných model, odporných, vždy tvrdě potrestal. Tehdy to byly nějaké špalky nebo kůly nebo nějaké lité tele, před kterým klekali, modlili se k němu a vzývali ho. Dnes to máme Madonu. Dneska je to moderní forma uctívání modly. Madona je přesně ten příklad, za kterou vás Bůh potrestá.